Minulý týden jsme vás informovali o George Sorosovi, miliardáři, který reálně ovlivňuje dění na celé planetě. Z jeho uniklých dokumentů teď vyplavala na povrch další šokující věc. Sorosova nadace využívala spolupracovníky papeže Františka k prosazení svých vlastních politických plánů. Vše se odehrálo při loňské návštěvě papeže ve Spojených státech a nadace za to zaplatila 650 tisíc dolarů. Papež měl přemlouvat katolíky, aby v prezidentských volbách volili Hillary Clintonovou. Účelem spolupráce George Soroše a vatikánských politických elit bylo podle redaktorů z novin Washington Examiner ovlivnit letošní prezidentské volby. Papež měl podle plánu mluvit o ekonomické a rasové nerovnosti a tím zajistit podporu pro Hillary Clintonovou u chudých amerických katolických rodin. Deníku dala rozhovor právnička Elizabeth Jorelová, která se účastnila jedné z misí do Vatikánu. Katolíci tvoří v USA vlivný volební blok. Soroš využil hlavu katolické církve, aby tuto skupinu ovlivnil ve prospěch Hillary Clintonové. Americká média si rovněž všímají Sorosovy snahy o zmírnění zákonů o imigrantech. Třeba kritizoval zavádění biometrických údajů o lidech, kteří nelegálně překročí hranici USA. Ale do sporu se dostal i s Evropou, když řekl, že by zrušil hranice. Asi nejostřejší byl maďarský premiér Viktor Orbán. Jeho jméno je možná nejsilnějším příkladem těch, kdo podporují vše, co oslabuje národní státy, podporují vše, co mění tradiční evropský životní styl. A Soros na rozhovor Viktora Orbána pro stanici Bloomberg zareagoval těmito slovy. Jeho plán má za cíl ochranu národních hranic a uprchlíky za překážku. Náš plán považuje za cíl ochranu uprchlíků a národní hranice za překážku. Jeden z těch důvodů samozřejmě je to, že Open Society Foundation podporuje různé nevládní organizace v Maďarsku, které se staví kriticky k maďarské vládě. Říká Jakub Janda, který pracuje v evropských hodnotách, které také z části financuje nadace George Soroše. Problém v tom nevidí. Pokud já budu mít peníze a budu chtít například ovlivnit debatu v České republice, tak jí klidně dám tu podporu veřejně ji deklaruji a dám ji nevládním organizacím, které hájí názor, který mně je blízký. A to si myslím, že je naprosto v pořádku za jediné podmínky, že je to veřejně přiznáno. Obecně vidím jako zásadní problém, že se mnohé podobné osobnosti nebo skupiny snaží vládnout světu bez mandátu k vládnutí. Druhá věc, která mě na tom trápí, je ta, že to má obrovskou podporu mainstreamových médií. Patrik Kajzer, Prima FTV.